Souboj dvou celků z předních příček tabulky byl k vidění ve středu na vsetínském Lapači. VHK hostil celek Poruby. Vsetín nastoupil ve speciální sadě dresů, kterou si hráči oblékli na podporu dárcovství kostní dřeně. Na soupisce nechyběla ani čerstvá posila Radek Číp. Ten se s novými hráči radoval už po 128 sekundách, když využil přesilovou hru Finn Riku Sihvonen. V 16. minutě zvýšil náskok obránce Jiří Říha. Ve druhé třetině se prosadil Pavel Jeniš a Lotyš Daniel Berzinč a po dvou třetinách vedli domácí 4-0. Výsledek spečetil 83 vteřin před koncem druhým gólem v utkání Říha. Vsetín tak porazil lídra tabulky 5-0.